Takže ahoj, já jsem Denso a já vás vítám u dalšího videa z Clash Royale, už u třetího partu. A je mi to líto, že nevychádzalo tak často, ale byl jsem na dovolenke a tak chápete. Ideme si tu na jako prvé otvoriť čestky a potom pojdeme zo pár betlov, chápete. Už je konečně 2-2 a prvé, co mi přibudlo asi nejvíc, jsou gemy. Takže jdeme si otvoriť čestky. Dneska ani už nepoužívám, protože mám teraz balón na dvojke už. Tak, vidíte? Balón na dvojke. Potom Zeppo nejdem používat, protože to je Submarina, dám si tam furnéjsku. A ještě mi přibudlo Wizard, který si dám za... asi za zrkadlo, hej. Takže. Kusneme. V novém kleni, jak můžete vidět, už jsem v tom svojom. Tam někdo nebyl. To vůbec nevadí. Betl. Máme furnéjsku. Bože, toto já tak neznášám. Jedinou robu. Kurňa. Tak, takže pošleme ten balón. Pošleme tam Goblin Barrel. No, kdyby tam dačo teda zdal, tak já je tak poňám, takže bum. Bum. Vidíte, easy. On mi tam dal Lightning. Tak, dobré. Dáme furnéjsku. Opakně. Damage na hlavnej. To je tak neznášen ty toho hodiny. A sakra. To už se zničí, hádám. Pojďte blíže, já vám tu dám Wizarda. Oh shit. Toho Grindera blbý. Ne, ona věc nemá použiť. By už má dostal k smrti. Takže, ale já mám tiež Oga. Co to byl za bug? OK. Takže dáme tam Minion Hordu. Prekrásnou Minion Hordu. Lapeon. Ne, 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 ne. Co tam dáme? Oh, no, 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 please, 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 no, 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 please, no. Ha, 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 ha. I am bitch wizard. Oh, shit. Oh, rychle furnesku. Tak, pojďme. O, nikdo to nevíra. Šut. Ne, ještě máme studenty. Co chceš? Rycho, fire, fireball. Bitch, ne. Battle sa nám trochu nevydaril, ale to vôbec nevadí. Ideme 2v2 vyskúšať. A
ještě jdeme na bitvu a potom si dáme ještě jeden, dva, dva, ty, tady jsem to videjko asi ukončil. Good luck. Thanks. Good luck. What the fuck is going on? Pojďte, píchajte. Oh, to znělo divně. Tak, vyzer si dvakrát dá. Takže tu dá. Do prčic. Furnesku. Ale já mám na čtyřky a on má na jednotky, háda mě. A pic. Pojď, Fire Wizard! Fireball. Fireball. Do prčíc. Takto. Aho, kde to necháme? Hok, ten si raz udrám, bože. Bude po. Takže. Neva, pích, pích, pích. Tak. Oh, shit. Takže věžička dole. Jdeme balón. Ježiš, to jsem nedomyslel, on tam má vizarda. Použil ho. Ok, ale to, ten balón si aj tak udře, takže mě je na nič. To vizard. To si ještě, že můj bere viacej. No, presně. No, furt nejs. A dáme takto. Co to urobí? Do prčíc. Kusou raketku. To si nedomyslel, kámo. Oh, shit. Pic. Jsem dáme... Oh, shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh, Tak já tam dám. A to? No králdy, on je to dobrý. No, já tam dám fireball, takže... To je zase teď, že jsem dá... No. Co jsem tu urobil? Ne, prosím! Yes, takže dáme paní, toto je těsné. Počkej, já jsem vyhrál? Však to bylo nerozhodně, ne? No, a to jsem získal golden čestku. Dáme si ji rovně otvárat. Ježišmarja. Já koupím tuto furnesku raz. Ježiš. Pardon. A namiesto toho fireballu si tam dám raketku, protože vidím, že tam používají ty furnejsky. Víš, já jsem chcel 2 v 2, no nič. To dohráme. To nevíš, že tam mám vizarda, more? A pich! Op. Daj tam dačo, baby, daj tam dačo. To mám vždycky dačo připravené. A on používá tyto hovadinky. No to je v rici. Hej. Ježišmarja, to je cute. Čo tam dal? Toto jsem dobré urobil. Aj tak si udre, takže... To je mu na nič. A tá vička vybuchne. Pum. Že by sme to dali roket?
Oh, shit. Rýchlo, rýchlo. Zadržať. Tak, ok. No, tam, tam. Ty krásu, tak to bylo dobré. Kombíčko. A tak má považit, takže. Pich. Pum, pum. Tak, dáme tomu Grajda, dám ho Grajda dozadu. Co urobí, jak na to bude reagovat? A je balón. Oh, shit. To jsem nepomyslel, že má Gianta. Dobré, nevá, já tu mám toto. To připravené, všetko. No, a prežili. Oh. Wow. Ne, roket. Roket. To jsem hovadinu urobil, ale musím to nějako zachránit. Do prčíc. No, ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Moc by si chcel, chlapček. Ty krása, mazep. Swingy. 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 Fú, vyhrali jsme. Len tak, tak. Zjedeme ještě ten 2v2. Silver čestka, parádička. Ještě nikdy v životě mi nepadla legendárka, proto jsem smutný. Tak pojďme si otvoriť crown čestku. Goldíky, gemy. Pograjde parada. No, takhle to nějak tak. Barbarian hat to nepoužívám. No. To si mohu počkat, čak. Oho, čo si to urobil? A dobré, a dobré. Ne, dobré. A ne, dobré, ale ne, dobré. Pip. Doprčit? Co si to dovolujete? To nebráníš. Oni chce spolupracovat. Ok. Aspoň víčku tam dál, aspoň dačko. Ty koko za ní nedali. On to dal troch skalatoníko, alebo čo? Na tebe. Oh. Zabijte tu víčku. Co to bylo? Můžete mi jako vysvětlit, že co to bylo? Oh. Ok. Ok, tak toto jsme asi prehrali. Končil.